Nebyl jsem zrozen, byl jsem jenom vhozen do té vody, do té černé vody, která se žití nazývá. Byl jsem tam vhozen, nahý červík v háčku, byl jsem tam vhozen zaživa. Ten háček, ten mám v sobě dál a dosud svůj osud v sobě nosím si. A černá voda nade mnou se kývá, kývá, dál se zatmívá. V tomto městě, nechci se ho nějak dotknout, není v tom nic osobního, v tomto nepříliš malebném městě, navíc v blízkosti ještě méně poetické železnice, se v roce 1917 narodil jeden z našich velkých básníků. Básník, existencialista, muzikant, malíř, dramatik, textař. Zkrátka člověk, který svým širokým talentem se pokoušel postihnout osud, život, svět z mnoha různých pohledů. Odtud prošel nespočet měst, míst, kumštýrských oblastí a mně připadá téměř symbolické, že na této cestě si nikdy během svého života nepořídil vlastní byt. To město se jmenuje Přerov a básník se jmenoval Josef Kainár. U železničního mostu ve vzduchu visí dým a blues. U železničního mostu ve vzduchu visí dým a blues. Den co den u trati čekám s bláznivou nadějí. Každý den ztrácí se všechno někam svou řekou. Věci se mění v nevývrtky, věci se mění v chapadla, věci se mění ve vojáky z bodly, všechno se spiklo proti nemluvňátku, už jenom uvidět. Chviličku, chvilku, než mu v očích vybuchnou oba kaštánky, kuchyňským světlem špatně naříznuté, na holých stěnách perlí pára z hrnců. Ty budeš plakávat. Ono je to těžký mluvit o tom, proč člověka napadlo zhudebnit zrovna to nebo ono. V případě Kainárových básniček a speciálně týhletý básničky, která se mnou je Dítě začíná vidět, je to asi v tom, že mě od začátku, co jsem si to přečet, napadlo, jednak to, že to je takový zvláštní vlastně filmový až vidění, jo, což u básniček není tak úplně obvyklý. Ono je to celý výtvarný velice. Je to jako kdybyste s kamerou jezdili po té kuchyni a objevovali ten prostor takovýma dětskýma očima. A kromě toho v každý Kainárově básničce je vlastně skrytá muzika. Objevovat tu muziku, to je velice vzrušující a kromě toho myslím si, že ještě to má jednu výhodu, že když se podaří udělat básně písničku, že se dostane vlastně ta poezie ještě k jinému okruhu lidí, než je takový ten klasický čtenář básně. Po brouku přijde pára koní, za koňmi kočár samota. Zvyknou si, zvyknou používat si tě, děťátko, cesto s právem veřejnosti i všeho skrytého.
zatím se dívej, bílá stěna. Na stěně visí smetáček, smetáček klopí měkké brvy, u nohy stolu závěj v malé, hromádka smetí navrstvená. Neboj se, ráno dojde na ní, ze stěny sejmou smetáček a dají se do zametání, co vývrtky, co chapadla, zubatá kola otáčecí. Ty budeš jednou zameten. Ty budeš jednou zameten jakousi malou hebkou věcí. Přerov ovšem není jenom město průmyslu, nádraží, železnice, kolejí, komínů. To je město, kterým protéká řeka Bečva. A tedy já jsem lehce sentimentální, protože i já jsem Bečvou křtěný. No a tady na té nábřežní kolonádě se scházívali občané, korzovali, bavili se a mezi nimi pochopitelně i tehdejší mladá umělecká přerovská avantgarda. Mikulášek, Tůma, Hauková a spousta jiných. Ovšem v 17 letech se Josef Kainar odstěhoval s rodiči do Olomouce a později do Hlučína u Ostravy. Odstěhoval se podle toho, jak jeho tatínka tehdy železničáře překládali z místa na místo. Nevalně studoval na gymnáziích, muzicíroval, psal, kreslil a publikoval v místních novinách. V roce 1938 byl přijat na Filozofickou fakultu v Praze, ale když byly vysoké školy v listopadu 1939 uzavřeny, vrátil se do Ostravy, kde v době okupace hrál v Doležalově tanečním orchestru. Tak jsem si zpíval za války. Kdo by tu zpíval blues? Kdo by tu dělal čestný dluhy? Zmeškával autobus? Pro jedno nechával to druhý? Proč mě bys právě, pane, proč mě bys právě k sobě bral? Když se po válce znovu otevřely vysoké školy, odjel Kainar z Ostravy na Karlovu univerzitu dostudovat filozofii. No a cestou se zastavil v Brně, aby navštívil své známé. Původně měl v úmyslu zdržet se několik hodin, ale nakonec tady zůstal celých 11 let. Tedy osobně musím říct, že takovýto způsob přerušení jízdy vzbuzuje respekt. Bydlíval v tomhletom domě u Ivana Blatného a tady se taky scházeli přátelé, básníci a výtvarníci skupiny 42. Kainar se zjevil v Brně, nebo spadl z nebe přímo, v pozdním létě roku 1945. Ubytoval se u Ivana Blatného a velice záhy vstoupil v pracovní styk s redakcí Rovnosti. Do Rovnosti tehdy psal všecko možné, kritiky velice ostré. Pěstoval tam každotýdenní veršovaný rozhlásek, ale také kreslil. Jinak byl ve styku, nedá se v Brně říct, že s členy skupiny 42, kam patřil, poněvadž v Brně nebo z Brna to byl jedině Bohumír Matal, ale vůbec se hemžil, řekl bych, v nejrozličnějších skupinách a skupinkách tehdejšího uměleckého Brna. Potom, to už se psal rok 1946, vyšla Kainarovi knížka
Nové mýty. Vyšla v takové knižnici, kde zároveň se objevily i první sbírky, nebo takřka první sbírky Jiřího Koláře a Ivana Blatného. A řekl bych, že utvořili takový krásný triumvirát, kde dominoval Kajnár zvláštní takovou polohou. Řekl bych, že ten programový velkoměstský civilismus té skupiny 42 on obohatil o polohy, nebojím se toho slova, až metafyzické. Ty, řekl bych, mýtotvorné polohy Kajnárovy poezie z těch nových mýtů se po únoru 48 pozvolna a potom stále rychlejším tempem vytratili a vytráceli. Řekl bych, že na něho nalehl ten tlak tehdy módního takzvaného socialistického realismu. Teprve po mnoha letech, po mnoha dlouhých letech na sklonku svého života, jak jsme vlastně poznali až po zůstalosti, opět Kajnár navázal na tu krásnou rovinu těch nových mýtů, na rovinu, kde vznikaly takové básně, jako třeba Stříhali dohola malého chlapečka. Stříhali dohola malého chlapečka, kadeře padaly k zemi a zmírali, kadeře padaly jak růže do hrobu, železná židle se otáčela. Šedaví pánové v zrcadlech kolem stěn, jenom se dívali, jenom se dívali, že už je chlapeček chycen na obel stěn, té bílé zástěře kolem krku. Jeden z nich, kulhavý učitel na čelo, zasmál se na hlas a všichni se pohnuli. Zasmál se na hlas a ono to zaznělo jako kus masa, když pleskne o zem. Se dívá na malého chlapečka, jak malé zvíře se dívává na jiné. Ještě nechytit a rvát si z cizího. A už přece. Ráno si staví svou růžovou bandasku na malá kamínka, na vinskách cipláčka. A proto učňovi všelijaké myšlenky jsou vždycky stranou a trochu vlažné. Toužení svědící jak u ryb pod mýdlem, toužení svědící po malé šatnářce, sedává v kavárně pod svými kabáty jako pod mladými oběšenci. Stříhali dohola malého chlapečka, dívat se na sebe, nesmět se pohnouti, nesmět se pohnouti na šidli z železa, už mu to začalo. Thank you.
textech Josefa Kainera asi nejvíc jako muzikanta přitahovala vlastně melodičnost, rytmičnost a pak i vlastně, že to celé bylo vlastně i jako byly příběhy. Já jsem si vybíral, vy třeba stříhali do Malého chlapečka, to je vlastně příběh a celé to bylo s tím hovorovým jazykem a to prostě všecko bylo tak nepatetický. Jo. To bylo, mě fascinovala na tom ta vlastně taková ta obrovská přirozenost a životnost, že vlastně to všecko bylo, opravdu člověk měl pocit, že jako vám to někdo vypráví jen tak jako vedle u stolu, což mě přišlo mám rád Holan a mám rád prostě hromadu poezie, ale prostě u toho Kainera to byla specifická záležitost, že to přímo volalo k písničkám, že ty texty prostě vybízely, ty se sami tak jako nabízely, že k zhudebnění, že já jsem podlehl. No. Pro dnešek lesklé maličkosti, na zítří hrozby z komína a pozítří už slunce za útěrkou, bude ti chodit po tvé jemné pleti jako zlatožlutý brouk. Ona tahle ta poezie má úžasnou výhodu v tom, že je taková jako nevznešená. To je asi to, co láká vždycky ty mladí lidi a další generace mladých lidí na tom, že to není taková ta poezie ve smokingu nebo takovým tom uměleckým šátku na krk a podobně. Je to taková obyčejně oblečená poezie, která vlastně je strašně zakotvená v takových úplně normálních věcech, který každý zná. A myslím si, že Josef Kainar může být spokojený, když se na nás takhle ze zhora kouká, jak to pořád funguje, jak ty jeho básničky nestárnou a jak pořád dalším a dalším generacím něco říkají a vůbec vlastně jako spousta jiných věcí těm mladým lidem nepřipadají směšný. Ručičky hodin, černé ručky, až ty se budeš loučiti s mlčící ženou v černých rukavičkách, s altovým chodem netečného srdce, které se nezrychlí. V Brně se Josef Kainar oženil a zase rozvedl. A v Brně taky poznal svoji druhou manželku, se kterou se v roce 1956 odstěhovali do Prahy. Ale ani tato epizoda neměla dlouhého trvání a tak se usadil ve spisovatelském domově na Ždáni u Slapského jezera. A tady v osamocení se věnoval svým největším láskám. Poezii a rybaření. Krásná a nevinná žena zvíře. Oči a všechno je vedlejší, jako u zvířat. A její krásné, vyvážené tělo a vůle jedno jsou. Zvířecí princip. Filozofie, která se nestala myšlenkou. Její hlavní vývody jsou lůno, ústa, řiť. Pokud jdou její nohy, filozofie trvá. Bylo by kruté ptát se jí, kde bydlí. Jsou jakési hnízdovité útvary po celém světě. Z takových ústředí, z takových růží vzniká myšlenkový svět. Mala belle dame, sans merci. Vím, že spousta lidí z undergroundu například mi třeba vyčítala, že zhudobňuji komunistického básníka, ale mě to v té době bylo vlastně jedno, protože z komunistů byla strašná spousta všude kolem a někteří se chovali tak a někteří onák a prostě ten svět nebyl jenom černobílej a já jsem se přiznám dneska, že opravdu takový ty jeho raný texty jsem velice obdivoval a že přímo volali ke zhudebnění, protože ten jazyk byl tak nádherný, ten rytmus, melodika veršů, prostě to bylo tak, že když jsem si to jenom četl, tak já jsem si vzal kytaru a už jsem si začal hrát Milovali si jen, když se měli rádi. Kávu pili, když jim bylo černo, neptali se,
a kdo je druhá druhý. Platili dluhy bez antických gest. Utopili se a šli pak spolu domů. Koupili si tutyho medvídka z duší v bliši. A také několik osobních nepřátel. Jenže pak nevěděli pro pána, co s nimi. Živostem svým rozorali meze. V parku hudba hrála, ona plakala. Šetřili si, podívat se chtěli do Pompeji. Dříve než nějací piloti z pitomých rozkazů. Přesvědčivém stisku. Toto je pravda, pravda sama pravda. Konec oblisku. Tak tady jsme na Dobříši, v zámku, který užívali léta spisovatele, kteří byli ve svazu, to znamená ty správný. A tady vlastně Josef Kainar trávil 60. léta, zavřený dole ve svém pokoji, aby to nevypadalo tak, jako že trávil ten čas tady v tomhletom salonku. On taky tady ten salonek zelený tenkrát vypadal trošku jinak, bylo to takový normálnější, živější. Tady bylo piano a proto jsme sem občas chodili si zahrát. Takže tady se konaly takové hudební seance, když Josef Kainar měl zrovna náladu a chuť, a tady jsme prožili několik krásných večerů spolu. Trochu sazí a trochu peří, nikdo v celém světě mi neuvěří, že tam ležel na nároží starý mrtvý vrabec. V květnových třešních se mu zdálo, bylo tma a poprchalo, jak tam ležel na nároží starý mrtvý vrabec. Kainarova poezie byla vždycky velkolepě virtuózní, ale vždycky, myslím, byla vyladěna do toho velkého citu, který mě poezii samozřejmě přitahuje, i když poezie není zdaleka pouhý cit. Byl jsem trošku smutný, když vyšel Český sen, jak tam všechno sice hrálo, ale bylo to maličko zlevněné. Zlevněná poezie, bych řekl. To mě trošičku zklamalo, byl jsem z toho smutný. Ale potom jednou jsme se octli na Ždání při nějaké konferenci z Dobří, že jsme tam byli ubytováni. A díval jsem se do té ždáňské vody. Já tady mám právě jeho básničky o vodě. Voda čistá, hluboká. Díval jsem se do té Ždáně a nějak jsem mu odpustil, nějak jsem to viděl v
tom největším, co on udělal. A myslím si, že on je především spojený tady s tou čistotou vody, ale i s čistotou velkých mýtů. Kterak si krásná přítelkyně má. Hledal jsem tě a vyptával se na tě po všech řečištích. Řekli mi, taková není zde a ani nebyla. Až jsem i umdlel. Však nyní jsme spolu, jako dvě slov, to druhé z nich umírá. Kterak si krásná přítelkyně má. Zkouším takzvanou litanickou poezii. Je to velmi svůdný a sugestivní prostředek, jak lze neustálým dopadáním málo rozlišených veršů kolísavého rytmu proměnit čtenáře v malého věřícího pod kazatelnou baroka. To baroko se dnes jmenuje Všední den. Dá se říci, že Kainarovi od samého začátku byla protivná a cizí jakákoliv vznešenost, pompéznost. Odvrátil se od stylizovaného lidového umění k poezii, která v sobě odráží současný svět, tedy od prostonárodní písně k modernímu songu, k současnému blues. Ještě v roce 1971 se s velikou chutí a vervou pustil do textování rockové desky skupiny Flamengo. Bohužel poslední text chybí. Do jeho odevzdání zbýval jeden jediný den. Tu hlubokou vodu nemůžeš vyměřit, jako očím z uhle nedá se uvěřit. Skoč si do té vody, když tak těžko je ti. Ona už ti poví, co jsi chtěl vědět. La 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 la. Rybky, co družičky, na pohřeb ti budou, a ty splavy modrý, zvonit hrany budou, budou zvonit hrany, že tě není škoda, neuměl smilovat, vzal tě čert a voda. Víckrát se nevracej do naší světnice, musela bych ždímat mokrý nohavice, taky bych musela sedat vedle kamen a se objímat s nějakým hastrmanem. Skoč si do té vody, jestli je ti libo, ale za mnou nechoď. O tom, jak tě živola.